Vedle mě Josef Doleček, takový český plastikářský guru, kterého bych se teda zeptal, co vy tady máte nového pro ty, kdo používají osobní 3D tiskárny. Klíč spočívá v materiálech, který má nějaké specifické vlastnosti, které de facto diktují konstruktéři nebo ty požadavky, vychází od konstruktérů. No a my tady v Praze představujeme prakticky tři materiály. Jeden z nich je nylon, který slouží právě pro účely technických tisků. Další dva materiály jsou flexibilní o dvou různých tvrdostech 92 a 98. Jsou to materiály, které bytě představujeme dneska, tak už mají za sebou roční uplatnění v konstrukci v naší největší automobilce. Prototypovali se z toho díly, které se testovaly přímo v automobilech, takže ten materiál prošel, řekl bych, hodně důkladným testováním. Já o tom budu mluvit zítra i na konferenční přednášce. My sledujeme ty trendy, které jsou o uplatnění 3D tisku pro technické účely, pro použití v průmyslu, pro prototypování skutečně funkčních dílů. A protože limity tiskáren jsou víceméně daný a posouvají se hrozně pomalu už dneska. Ta výsledná tvrdost, to cítění toho materiálu, tak to je o tom, kolik tam dáte infilu a podobně.